Kluci, co vy tady takhle oběšený? Co? Čumáčkové oběšený, vy nemůžete ven, když jsou holky venku, až po holkách vždycky jdete. No. No, nechceš na pečku. Přetahovaná. No jo, tak já ti ukolím, počkej. Tu máš. No, no, to je ono. A smutlíku tu máš taky tady, tady. No, no.